Kvapka, kamera, akce. Tak ahoj všichni, vítám vás u dalšího dílu Skyblocku. Ano. Dneska se podíváme do pekla. Ano. Co to říkáš? Myslím, že to bude skvělé dobrodružství. Co se tady stalo? Tak potom, co Martin opravil server, tak už nám tady roste tráva i stromy. A prostě můžeme se dostat do pekla, takže to je všechno beautiful, až nám tady z toho hořela bedna z té lávy, takže top. A máme tady spoustu jakoby nájezdníků, ale to teď řešit nebudeme, jdem totiž do pekla. Já se bojím. Počkej, já se možná zabiju, abych měl srdíčka. Dobře, já se tím udělám meč, kdyby se něco dělo v pekle nebezpečného. Tak já si uložím meč. A ahoj. Se tam dole zlomil. Tady bychom nějak mohli jakoby zkrášlit to, kde se jako narodíš, víš co, že prostě by ses narodil třeba v baráku ve věži nebo něco takového. A vlastně no, ono podle, až bude mít postele, tak je to jedno, víš co. Ten check, ne? House jako. House, no, ano. A říkali jsme si, že bychom mohli udělat spreadsheet na to, aby jsme viděli. Jsou tady houby. A je tady buglej portál, jak svině. Co to je? Je tady další voda, takže budeme mít dvě vody, takže super, máme nekonečně vody. Dobrý, máme tady birch, takže máme, budeme mít ještě další dřevo a sugar cane. Hele, asi bych se nebral ty houby zatím, jo? Já bych asi... Water generator, nebo jak to říct? Já bych šel asi jako zpátky pro nějaký cobblestony a vodu asi. Vlastně voda v pekle funguje? Počkej, to bych nedělal asi vlastně možná. Ne, nefunguje. OK. Ale potřebuji, počkej, ten led si vzal, takže bych... Nevzal. Tak tam bych vzal a udělal bych tady vodní generátor. Jo, to můžeme. Já jdu tam pomalu to nějak obestavit, aby nám nespadly ty houby dolů. Protože tam je i úkol, že musíme udělat velkou houbu. Úplně upřímně nevím, jakoby, jak budem tady těžit ten glowstone, když se nemůžu dostat pod něj. A je voda. Aha, už vím jak. Martine, jsi v pekle? Nejsem, mám jít? Mohl bys, prosím. Jdu. Já totiž se potřebuji zabít. Ty mi s tím pomůžeš. Wow. Hele, koukej, já ti dám tohle. Ano. Ještě víc, já se nechám jenom jeden totiž. A zkusím skočit a dát play znovu ze spoda. A jak jsi dělal v hardcoreu? To asi se zavadne. Ještě jsi to udělal už? Ne, ještě musím jako o jeden level níž. Jo, aha, ono to je takhle. Tak počkej, zkusím to, možná to bude navíc pokusu, no. Ne, ryb. Hezký. Tak počkej, to nevadí, to se povede. Za chvíli jsem tam. Ano, se umíš zkusit, počkej. Už tam jdu. Zkusím, klidně. A vem si jenom jeden ten kobyl a... Tak. Tak jo, pojď do toho. MLG, jo? Mhm. Počkej. Je to tam? Ne. OK. Takže s tou bednou je to v pohodě, protože na tebe nemusím čekat, můžu to zkusit znova, víš co? Jasný, no. To je... Tak nic. Nedal jsem to. Jak jste dělal bez hardcoreu, to mě jako zajímá. Hardcoreu? Nevím, to... Možná se jeden prostě musí obětovat, že už nebude rád. Ne, tak možná žebříkem? To jsem myslel si, ale ten scaffolds, ne, to je až v 1.14, tak... Skyfall? Ne, nevím, jak se to jmenuje. Ne, to taky ne. To mi řekni, jo. Proč mi to dá vždycky 35 score? Jakoby za to, že jsem prošel do pekla? 22 mám. Asi jak dlouho žiješ? 22 vteřin. No ale že do té doby, než jsme jakoby tady opravili ten server, tak jsme měli prostě jakoby, co se mě nula score. A kam jsi to dal? Jo, tady. To je mimo krumpáčos. Tak ten krumpáč je tak na jedno kopnutí, no. Jo, to je můj, no. Je Lidl krumpáč. Lidl? Chceš říct, že Lidl je nekvalitní? To nechci. Myslím, že Lidl je skvělý. A venku nějaká diskotéka opět, takže to je moc super. Potřebujeme asi krumpáč, já jdu pro krumpáč teda. A proč tady také buglej to nechápu teda ten teleportál. Za tou mapou podle mě. Ta mapa celá je buglá, když to snad funguje, ale...
Máme třetí strom, vyrostl mi před očima. Nice. Máme tu spoustu zombíků teda, jakoby. Myslím, že lootit můžeme ty odlazejít všechno. Hop. Hop. Top. Já bych hlavně viděl ten vodní ten. Se obávám, že musíme ještě o jeden level níž, jakoby, skočit. Ano, to jsem expert, dej mi to. Já si beru taky jednu kostkou, to zkusím taky. Je to tam, ty vole. Nice. Tak to tam rozšiř pod ty glowstony. 35 okay. Zase, já mám vždycky 35, jo, prostě jsem víc valuable asi v té hře, no. OK. A nám to, nám ten strom prorost skrz ten portál, prostě. To nevadí. To je v pořádku, ano. Jde ti to dobře? Velice. Wow! Sorry no, prostě jakoby... Chápeš, neděle večer. Lidi řvou prostě. Po pátek bych pohotil. Neděle. Uf! Ty už jsem se sem rozbil houbu, ty. Ale už je můžu asi ulovit ty houby. Zkusím. Kam? Já jsem rozbil ten portál! Já si prděl? Ale jenom jeden. Je sklo nějaký? Jo. To bude bavný. Kámo, nerozvíjej toho, musím všechno vytěžit a už tam nikdy nejít. Já jsem prostě si tam hrál s houbičkama, jo. Klasicky. A najednou prostě nevím, ne. Ty vole, co jsi to udělal? Jedno, dobrý. Ale když tak jako se můžem... Vlastně by se to možná otevřelo znova, kdyby jsem potom šel tam tím, no nevím. Ale až, no, až to vytěžíme, tak bych to rád dotestuju, že bych sem to zkusil rozbít a zkusil zpátky projít tím. Sorry, asi. V pohodě. Z jaký je to hry tady ten zvuk? Jo, už vím, Life is Strange. Pěkně no, tady prostě úplně, kdyby jsi měl aspoň Minecraft Dead Sound prostě. To by bylo aspoň hezký. A nebo Roblox, to je uf. Ale já tam jdu zpátky a můžu jí těžit asi, ne? Chceš to dělat, na to nepotřebujeme nějaký jako siltač a to? Tak siltač nikdy mít nebudem tady, že jo? Jak to? Třeba knihy uděláme, ne? To... A to je jedno, znič to. Doufám, že to je dobře. Vypadá, že to je všechno v pohodě. To vypadá úplně jinak, ten glowstone, než si ho pamatám. Jestli jsi tam nechal nějakou díru dole, vole. Tak se poseru. Já ti budu stát tady. Jo, vypadá jinak. Oni tady změnili textury a jaký věc. Hodně? Proč? No, podle mě všechny textury v té hře jsou změněné, ale malinko. Tak to ale glowstone přijde jak svině, byl takový žlutej, ne? Na co je glowstone vůbec? Co se z něho dělá? Světlo. To jo, ale ještě něco jiného. Asi ne. Ukážeš udělat nějak zpátky cestu? Tady už se jako... No. Jenom jako nic dál asi není, protože... Zkus tady udělat nějakou... Máš hodně cobblestoneů? Tři. No právě, zkusit jako spawnout nějaký pigmeny, no. Tři. Něco natěžím teda. Tak ten, uděláme generátor vody. To je podle mě nejdůležitější. Já bych zkusil něco, jo, Martine. Můžu něco zkusit? Ano. Já zkusím dojít tam a rozbít ten portál. No proč? No, jakože a ty, když půjdeš potom znova tady tím, tak by ses měl dostat do tamtoho portálu, ne? No počkej, on se možná vytvoří nový, tak to zkus. Ale riskujeme pak hodně, no, tak zkus to. Nemůžeš udělat zálohu serveru? Je v pohodě, tohle to je jako dobrá teorie, že se to nemůže pokadit. To se nemůže. Ok, jdu na to. Možná se vidíme naposled. Ne, ale... On bude pořád fungovat, ale... No to by bylo vtipný, kdyby se udělal další, to bychom tím měli spoustu materiálu. Nejde zničit. Ne? Mm-mm. Když ho zničíš rukou? No nejde. Všichni jsem ho zničil jak nic a teď to nejde už. Ani vlovo, jako ten obsidian. Jo, ten obsidian, to bych tam mohl zkusit, no. Tak a rukou obsidian nevím teda, jo. To ne, no, jak máš krump? Ne. Jsem šel na Death Mission. Tak já to zkusím, počkej, dej mi chvíli. OK. Jak dlouho to trvá?
Obsidian. By hand. With hand. Or by hand. Je to nějaký čas někde? Nejde to asi vůbec, ne? Čekej. 250. Sekund? Co? To ne. No to se a iron pick, stone pickaxe je minuté, no. Čus. Tak já si beru stone pickaxe. Za minutu se uvidíme. Jako vůbec nevím, proč to chceme brouknout teda. No, brouknout, breaknout. Ale jakože, myslím, že... Sto... Ale počkej, já se nedostanu nikdy zpátky. Počkej. Protože ono to nedropneš, jo. Zabiješ. To, ale ten obsidian to nedropneš, jo. Chápeš, takže jako... To... Ne, to jako k ničemu, no. Tak serem na to, serem na to. Serem na to, no. Takže že byli jsme ambiciozní, ale... Dobrý zas prostě. Já bych potěžil ten strom. Teď jdi těžit strom, já jdu těžit Monsters. Monster? Jo. Monster Hunter World. To mi líbí. To tady bude nějakou soutězku, že tady budeš moci chtěl jenom takhle přestat ten šutrák jeden. Jdem na to. Tak... Oh man, creeper. Creeper. A mu dám jumpshoty totiž, jakoby. Ty vole, Enderman, no. Máme tam jakoby quest na 10 Ender Pearl, takže myslím, že možná první bych mohl mít. Ty vole, mě sundá jak svině. Kámo, kolik má damage? A životů? Neboj. No mám meč tvůj teď. Já nemám. Ale prosím tě, hlavně nemí i temy u sebe. Ty vole, mám glowstony. Já jdu od... Zas nebylo dobrý. To by nebylo. Ale já i portíce. Pojď sem. Pojď sem a zopakuj. Já ho prostě zrechtím, jo. A myslím, že portnou zpátky, ne ještě, ne? To asi ne. A slyším ho řvát? Ne, vidím jak... Padly XPčka. Tak nemáme enderperlu, nevadí. Ale teď, když už nám konečně funguje ten svět, tak můžeme začít plnit challenge. Hele, jak to budeme dělat? Někdo musí kopat furt jakoby non-stop cobblestone, jinak jakoby je to v ripu, chápu. A tak já se... Máš nějaký cobblestone? Určitě založím, nebo já... Máš cobblestone? Já nemám žádný teď. Tak nula. Tak jo. Tak já to jdu teda chutat tím dřevěným. A potřebujeme se plingy hlavně chytit. Tak hlavně dnes panu do lávy, no. Počkej, tak udělej dva proudy. Už teďko, jo? Tak to, ale já potřebuji hodně... Já potřebuji jakoby hodně cobblestone, aby jsem to pobrejnil, víš? Mhm. To prostě, jakoby... Co ty saplingy, padají nějaký? Zatím nevím, ale... Až zničím oba stromy, tak... Tak uvidíme. Co dělám rovnou teda se kameny? Jo, sapling spadnul. Pohodě. A máme tady ten bitch sapling, chápeš? Birch. Takže můžeme potom... mít jako dvoubarevný barák. Hmm. Ale úplně to k nějakoby dostává. Kolik je tady toho? Kolik je tady... Jako ty vlny, co musíme udělat, jo, na ty. To nevím, pavouky je to. No to jo, ale je tady třeba... Takové musí třeba 1000 pavouků zabít. Snad ne. No to jo, jakoby, máš tady tak 100 vlny a to máš 900 pavouků. Kam je to prostě... Jo, já mám to dává jako bestovně. Máme nějaký farmu, no. Pavouku farma? Ale koukám teď, co tam je. Prostě teď už můžeme udělat tu na ty mobky. Ježíš, mě to... To klidně postavím. A nevím, jak vysoká musí být, jakoby. Hele, takže... Expand the island, make a melon farm. Máme melony. Už taky farmu můžeme udělat. Nevím, kde vezmeme další dirt. Další dirt nevezmeme. To už jako nic víc tady v tom světě není, všechno už to musíme teď vytvořit. Trošku high skill. No to je právě topka.
A to bude v pohodě, já mám spoustu nápadů. Au, au. Budu bombit ty pavouky tam. Hele, Martine. Ano. Když budeš bombit ty pavouky, jo, tak potom, že by se zkouknul na Google, kolik toho, kolik, jak máme vysoká XP farma. Protože jakoby, to bychom mohli udělat, aby jsme hnedka od začátku jakoby, to farmili trošku, no. A on je na tom, nahoře. Dobrý. Máme 4. Tak to je dobrý, tyjo. Už to množíme prostě. Craft furnace. Furnace, tak to je v pohodě. To vlastně můžeme mít hned. Infinity water source, taky. Dvacet torček. Kde potřeba ale ten? Potřeba uhlí, ne? A nestačí spálit dřevo? To, anebo čarkou. A to se dělá jak? Že se spálí strom, no. To je dobrý. Já myslím, že bychom to měli nějak fakt jakoby si sepisovat, protože jinak budem v ripu. Jo, můžeš mít nějaký CGI, ne, úplně advanced. No to právě si nemyslím, protože to už videa je, jsou venku nějaký, že jo, takže. Tak v prvním jsme nesplnili. Splnili. Já udělám nějaký spreadsheet, Martine. Dobře. Mám spreadsheet master. Hele, tak budu. Sapling! Nazdar, máme 5. To ještě teda teď lovit monstra, jo. Nekoukneš, jak má být vysoká ta mapka. Kouknu se ti, jenom tady to. Ježiš, ajaj, máme tu návštěvu. Hm, moc hezu, tak si uklízím věci. Ty taky. A, oni se zabijí navzájem. On dává nějaký speciální potion. Dobrý. Jdeme na ně! Tě nechci hitnout. V pohodě, tak ale... Ještě toho kostíka možná zkusím. Dobře, běž to lovit ty. Já jsem měl prostě hroznou chuť ho prostě sundat, víš co? Já taky schodil na to. To bylo prostě moc lákavý tohleto, no. Tak. Já bych udělal ten fakt water source, ne? Nějaký tady hezký. Tak water source a zkus kouknu jenom na tu mob farmu, prosím. Jo, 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 jo. A to je spider... No ne, spider farm bude podle mě, že budou to dělat jako kolem spider spawneru, což nemáme. Musíš normálně jakoby mob. 23 block drop. Ok. Ale to je... Počkej pro spider. No asi spideri budou nejhorší, protože oni podle mě nebudou propadávat tím jako ty ostatní. Já si udělám cobblestone schody, protože na to je to, na to je tam taky challenge. Jsme tam mohli mít ten, fakt nějaký plugin, ale... Ale tak víš co, jako, že máme to vedle toho, tak si to nebude takovej no, problém. A tady zkusím... Jo, ty cobblestone stairs jsem chtěl udělat. Těch stačí 20 a máme to, máme další quest a to asi 20 tam, tam je to dobrý. Tam. A tam nějaké shopy, tak to nic. Jsou nějaký úplně advanced věci už. Ha, máme další quest, dal se, udělal jsem víc než 20 cobblestone schodů. Hezký. Já hledám ty spider. Mhm. Jak tady zahnout, jo, ty schody. Já prostě, to je úplně blbě tady. Já to nemůžu najít vůbec. Jakože nikdo nedělal spider farmu v životě? No to asi jo, nevidím jako... Key spider grinder. Grinder? Přesně tak. To ne, Martine, to snad ne. Já to dělají vedle spawnerů. Jo, já to prostě udělám jako normální tu moba,
mob. Tady efficient grinderer, no spawner. Proč to všichni pojmenovali takhle? Ježišmarja, tam nějaká hudba jak z toho. Z kolotočů. On zatočí. Tak já tady prostě, já to udělám prostě jako normální moba, jako mob trapku, ale udělám to jakože 4 tlustý, takže tam budou padat i spideři. Mm-hmm. Doufám, že to, no oni tam se polezou nahoru a to je jedno, prostě budem tady killovat, jak se mě. Halečky, tak jak vysoký, tady ten týpek už... 23 a 20 ne? Bloků. 20 teda jenom? 22 bloků na drop, to by mělo být takové. Okej. Okay. Když uděláme 20 plus minus, tak to... No, měl 22, klidně, víš co, se toho nebojeme. Každopádně to asi ukončíme, uděláme to v dalším díle, jakoby teďkon jsme toho stihli hrozně na tenhle díl, takže... Fakt? No ty vole. To nějak uteklo. No tak ještě ke všemu to bude jen z nejdalších dílů, tyjo, možná nejdalší. Takže... Zase prokažte nějakou lásku Martinovi v komentářích, klasicky. A uvidíme se u dalších splněných challengeů.